Ahoj motorkáři, motorkářky, rád bych vám dneska představil tady toho krasavce. Je to BMW R18 Classic ve verzi First Edition. Něco vám to připomíná? No jasně, BMW přišlo už loni s podobným modelem. Motor je stejný, 1802 kubíků, 91 koní a 158 Nm kroutící moment. Největší rozdíl u tady té motorky je malý kolo, 16-palcový oproti 19, plexi štítek, přídavní světla. Když se přesunu dál k motorce, můžete vidět jiný vejfuky. Předtím tam byly takový ty krásné rybiny, teďkon to nahradili doutníčkama. Každá motorka má to svoje, takže každý si vybere to, co bude chtít. Měkký brašny, které jsou už namontované přímo na motorce. Dvousic, který byl u předchozí motorky jako volitelná výbava. Tak se na ní posadíme, na krasavici. Já se svýma dvouma metrama, můžete sami posoudit, jak na tom vypadám. Jak na tom budete vypadat vy, si můžete vyzkoušet i vy u svýho dealera. Když nastartuje motorku, uvidíte krásný světlomet s denním svícením. Takto svítí hlavní světlomet. A jak jsem zmínil, už i mlhovky. Chcete slyšet tady toho krasavce naživo? Pěkně to sníhá, že to? A víš, co je na tom nejlepší? Ty si můžeš změnit cokoliv na té motorce. Můžeš se odlišit úplně od každého franty. Změníš si řidítka, změníš si kola, vejfuky, můžeš mít normální stupačky, ne tyhle ty plošiny. Prostě úplně cokoliv chceš. A aby si viděl, jak to vypadá, můžeš mrknout na náš konfigurátor, kde tam máš kompletní sestavu všech doplňků. Mrkni na to. Když se mrkneš na tuhle tu motorku, tak to není žádný drobek. Nějakých 365 kg, to je celkem kus materiálu. Člověk musí zabrat na to, aby se s ním trošičku zkamarádil. Nicméně ty se rozjedeš, tak to prostě funguje. Brzdí to, zatáčí to, motor nízko posazený. Německá kvalita, co ti na to mám říct? Pojď sem. Takovouhle pecku jen tak nehodíš. Otevřený kardan. Chtěl bys si vyzkoušet tuhle tu motorku? Není problém. Najdi si svýho dealera a vyzkoušej.